spájit poškovky. Počkej. To jako můžu na to lejt, jo? Tak až tak. Že to je teplý, víš? Já tě to celý se stojí. Já jsem takhle, jako, tak to máme tu kolu. Ty tam házej, Péťo. Bez toho. Děláme kubičku. A to tam je taky, ne? Má tam? Není? Ne. Nevím, a může ne, být. A může být. Tak já mám říkám. No. Myslím si, že to bude musí. Jsme zase letěli, to by se nedalo dělat, to bylo... Abych nechal džin, ne džin to nechtěl.